Zdravíme všechny fanoušky Hradecké Kopané. Dovolte, abych zde přivítal u rozhovoru Tomáše Holeše. Tome, vítej. Dobrý den. A pojďme na rozhovor. Máme za sebou rok 2014, ve kterém si zažil nejdříve těžké zápasy ve druhé lize a pak postupu euforii. Nakonec řekněme takové vystřízení v synoptize. Jak bys to všechno zhodnotil? Tak do druhé ligy jsem se vracel po zranění. Nebylo to pro mě úplně nejjednodušší. Ty zápasy v té druhé lize byly opravdu hodně těžké, ale nakonec se postoupilo, takže to jeden z mých nejlepších okamžiků, fotbalových okamžiků. Potom byla těžká příprava, potrénovali jsme, hodně jsme se chtěli nachystat na první ligu. Začali jsme dobře v první lize, bohužel potom ta druhá půlka nám moc nevyšla. No a ten podzim se nehodnotí moc dobře, protože jsme poslední, máme 11 bodů. Když bych se tě zeptal, co bylo vůbec nejtěžší za ten rok, byl to ten návrat po tom zranění, nebo naopak teď ten nepříliš vydařený podzim? Asi určitě ten návrat po tom zranění. Nečekal jsem, že to bude takhle těžký. Byl jsem mimo nějaký půl rok a opravdu po tom zranění jsem vůbec se nemohl do toho dostat. Příprava mě moc nevyšla. Naštěstí musím říct, že trenéři mě podrželi a postupně jsem se v druhé lize do toho dostával a teď už se cítím dobře. Mm-hmm. Kdybych to obrátil a zeptal bych se naopak, na co budeš rád vzpomínat? Bude to ten postupový zápas v Pardubicích? Určitě. To byl velký zápas. Šlo o všechno, my jsme ho zvládli, jsem za to moc rád. Určitě taky budu vzpomínat na ty oslavy, to byly velký. Mm-hmm. Na podzim si však odehrál všech 16 utkání, což je zhruba 1440 minut, nejvíc vůbec z celého týmu. To je už slušná vizitka, ještě když to vezmeme vzhledem k tomu zranění, tenhle podzim je pro tebe úspěšný. Pro mě osobně celkem úspěšný, jsem rád, že jsem takhle odehrál všechno, že mě zdraví drží, to je nejhlavnější. Myslím si, že jsem tak nějak si držel pořád stálou výkonnost, takže si myslím, že jsem odehrál celkem dobrý pocit. Mm-hmm. Jezdíš také na srazy reprezentace do 21 let. Jak probíhá vůbec příprava na ten dlouho očekávaný červnový šampionát Praze? Tak příprava už je v plném proudu. Teďka máme těžký zápasy, měli jsme za sebou těžký, teďka ještě před sebou dva zápasy s Anglií a s Portugalskem. Musíme se na to připravit, vlastně nehrajeme kvalifikaci, není na nás takový tlak vyvíjený a na tom šampionátu bude na nás velký tlak, takže se musíme na to připravit. Mm, určitě, to bude velká akce, navíc tady v České republice. Jak ty osobně odhaduješ své šance na prosazení do základní sestavy výběru pana Dovalila? Já bych to asi řekl tak, že budu rád, když se dostanu do té konečné nominace, protože si myslím, mám tam velkou konkurenci, tam vlastně Pavel Kadeřábek může hrát, který si myslím, že se i vrátí, takže je to pro mě velká konkurence a budu rád, když budu v té nominaci, budu na Euro a pak se uvidí, třeba se dostanu na plac. Hmm, možná k té konečné nominaci ti pomohla i pomohl zápas, ten přátelský proti Německu, který se odehrál celý, a zeptal bych se tě, jestli to byla pro tebe velká zkušenost, takovéto srovnání. To určitě byla velká zkušenost, byli tam hráči většinou z Bundesligy, nebo z druhé Bundesligy, bylo vidět, že mají kvalitu, bylo dobrý takhle odehrát zápas, srovnat ty síly s nima a ukázalo se, že když hrajeme týmově, tak se dá hrát s každým. Německo máme také ve skupině, společně s Dánskem a Srbskem, to není úplně jednoduchá skupina. To není úplně jednoduchá skupina, ale myslím si, že tam si nějak asi nejde vybírat, jsou to všechno špičkové týmy z Evropy, myslím si, že určitě na Dánsko, na Srbsko máme, s Německem uvidíme, byl by to úspěch, ale určitě chceme postoupit. Mm-hmm. Pojďme k jinému tématu, co ty a Vánoce? Už máš dárky nakoupené? Tak dárky ještě nemám, bohužel nakoupené ani vymyšlené, teďka budu muset se na to zaměřit v tom volnu. No. Jak vůbec vyplníš čas v tom volnu, který ti po zásluze přináleží? Plánuješ slavit svátky doma, nebo si chystáš někam vyrazit? Ne, budu tady v Hradci do nějakého 23., když tady uděláme s přítelkyní takový Vánoce spolu. Potom 24. odjedu domů na Vysočinu do Borovnice, kde strávím Vánoce s rodiči a po Vánocích odjíždíme s rodiči
i s přítelkyní na hory. Mm-hmm. A řekni fanouškům, jak vůbec probíhá toto zimní volno, jestli máš na plánu i nějakou soukromou přípravu? Čeká tě těžký rok, těžká sezóna? Sezóna bude těžká určitě. Máme tam naplánované od našeho kondičního trenéra nějaké běhy, takže to si splním a určitě budu chodit příležitost na nějaké fotbalky, takhle do haly, na nějaký turnaje třeba, takže si myslím, že to vyplním a dobře se připravím. Mm-hmm. S klukama jste teď chodili taky často na led. Bylo vidět, že ani s hokejkou v ruce by ses nestratil. Máš oblíbený sport lední hokej? No tak jako mám ho rád, když takhle vždycky jsou ty hokeje, tak rád si jdu zahrát. S hokejkou si myslím, že to umím, horší je to na bruslích, mě to občas ujede. Ale jak chodili jsme vždycky, jak jsme byli malí, chodili jsme u nás na rybník, takže ty základy tam mám. Mm-hmm. S končícím rokem mě napadá otázka, co rok 2015. Už jsme to trochu nakousli, ale zeptal bych se tě, jaké máš ty osobně cíle do tohoto roku? Já osobně chci dál podávat tady dobrý výkony v Hradci Králové a samozřejmě pomoc záchraně, která je tady dost důležitá. A chci se těmi výkony dostat do konečné nominace na Euro a zahrát si na Euro. Mm-hmm. A poslední otázku bych směřoval k fanouškům. Co bys jim vzkázal do toho roku 2015? Tak přeju jim hodně štěstí, zdraví, ať se jim vyplní všechny přání, co si přejou a hlavně ať nepřestanou chodit do Hradce na fotbal, protože budeme potřebovat jejich podporu. Mm-hmm. Já ti poděkuji, popřeji ti také krásné Vánoce a úspěšný vstup do nového roku. Díky a zase někdy na viděnou. Taky děkuji.